Opeču si toast. Ach ne, ten toast až opeče mě. Všechno se musí důkladně promíchat. O, takhle to má být? To je legrační. Šlehačka, to mám ráda. První účastnící bitvy ve vaření je Suzy. To je cukr nebo sůl, nic nevidím. Babička teďka všechny nakrmí. To je ono. Udělám si sapacku. Dej si kousek babičky na koláče, děvenko. Babička všechny nakrmí. Tyhle nožiny jsou dost ostré. Nedá se si nic nakrájet. Tomuto koktejlu chybí pěkné podání. Voila. Souboj s noži, jsem ready. Šéf kuchařka se pouští do boje o krmení malé Emmy. Mám opravdu hlad. Mňam, mňam. Kuchařka bitva na mutru začíná. Připravte se, bude to zábava a bude to moc dobré. Co si chci dát? Mám to, chci wafle. Vynikající domácí wafle s krémem a jahodami. Wafle? Babička Betty těsto udělá, co nevidět. Jednoduché domácí wafle, žádný problém. Mňam, mňam. A co je? Máme tu výzvu vyhoření, ne? Ano, ale musíme nakrmit malou Emu a ne sebe, Suzy. Moje drahá Emička si žádá wafle a babička se je chystá udělat hned teď. Dáme tam mouku, vejce, máslo a více cukru. A samozřejmě taky mlíko. A nyní se promícháme mezličkama. Těsto se musí dokonale promíchat, aby mě nebyly hrušky. Na co se díváš, Rose? Vaše těsto je moc husté. Moje má perfektní konzistenci. Můžu si ho snadno najít do mističek. Dokáže na kapu trochu potravinářského barviva a pěkně to zamíchám. Těsto bude barevné a já z něj udělám wafličky v barvách duhy. Tohle budou ty nejlepší wafle na světě. No jo, prosím tě. Ještě uvidíme, to bude být lepší. Co, oni už udělali těsto? A, taky jsem to myslela. Udělám těsto z Nutelly. Dám tam mouku a mléko. A hezky to zamíchám. A je to, těsto je hotové. Teď ho můžu najít do vaflovače. Budu z toho mít pěknou hnědou wafli. Teď už jen počkáme. Páni, co tam dělá kuchařka? Vymyslel něco zajímavého. Do vaflovače navrstím barevné těsto. Musím dát pozor, aby se mi ty barvy nesmíchaly. Budu z toho mít duhé nudle ve tvaru srdíček. Krásné a vynikající. U všech pokrmů záleží na způsobu servírování. Barevné wafle napíchnu na špejly, namočím špičky do čokolády a pak do barevného posypu. Pěkně rozložím na talíř a voilà. No jo, prosím tě. Jo, možná babička neudělá tak pěkné wafle, ale ví, co k něm přidat. Wafle se musí jíst javorovým syrupem. Pak je hezky poleju čokoládovou polevou. A ještě je posypu močkovým cukrem. A dám tam jahůdku. A je to. Dokonalé wafle jsou hotové. Stejně mám lepší. Jej. A či mám zubit já? Mám to. Ozdobím je s kytlskami. Díky tomu budou taky barevné. A je to. Teď už je hotové. Můžu se ochutnávat. Jaký mi začít? Ochutnám tyhle wafle. Vypadají opravdu lahodně. A taky s jahodama. Přesně takové jsem chtěla. Prostě se rozpívají v ústech. Budu se blzat až za ušima. Tak které z nich bych měla ochutnat teďka? Tohle dva srdíčky vypadají parádně. Takové wafle jsem ještě nikdy neviděla. Ochutnám hnedka dvě najednou. Tyjo, to mi tak chutná. Moc dobrý. Páni, tohle wafle je tak neobvyklá. Ochutnám ji? Nebylo se nesrovní zakousnout, ale chutná skvěle. Co si mám vybrat? Je to těžké se rozhodnout. Myslím, že s ním všechny. Mňam. Emo, chutná ti moje wafle? Babičko, už jim moc chutnali. Myslím, že jsem nadspaná. Pomoc! To jsme jí teda nakrmili. Všem účastnícím gratulujeme. V tomhle kole stav je rozhodný. A teď chci... kakao s marshmallows.
Hej, vstávejte! Kakao? Jasně, Segro. Vím, jaké máš ráda. Kakao, to je hračka. Taky miluji kakao. Hej, babi, vstávej! Já všechny nakrmím. Dobré ráno, babi, zbuď se a zpívej. A cože? Moje vnučka chce kakao? Babička to hned udělá. Pijte mléko, dětičky. A teď si vezmeme trochu nutely. Nejdřív já babička ochutná sama. Je vynikající. Naberu jí si pasty. A přidám jí do teplého mléka. Teď se to musí hezky promíchat. A už je to teplé. Cítíte, krásně voní? Krásně to voní. To udělám taky. Vezmu si mléko. Jenže jak to žili do té usít? No dělej. Oj, jsem celá mokrá. Hlavní je, že mléka zbylo dost. Vyteknou do hrnce. A přidám víc sušenek. Takhle hezky poskládám. To koukáte, co? Ach, ty malá sušenko. Myslela jsi, že mi utečeš? To si pižene. Já tě taky rozpustím. Tak jsi ještě neskrotila. Suzy, co si to? No dobrá. Já udělám gurmánský dezert, čokoládovou bombu. Jo, ten jsou si vynikající. Čokoládu nalij do půl kulatých forem. Pak ji lžící rovnoměrně rozmažu po stěnách formy. Nechám to vychladnout a za chvíli vydám hotové polokoule. Zbývají naplnit náplní a spojit dohromady. Jako náplň použiju kakao. Do každé poloviny se dává lžička kaká. Pak vezmu hru s marshmallow a dám je na kakao. A teď na to dám druhou polovinu a bomby jsou hotové. A teď závěrečné úpravy. Na bomby naliju čokoládový sirup a posypuje kokosem. Nádhera. A budou se podávat sklenicí teplého mléka. Další mistrovské dílo. A co si to udělala? Babička to má stejně dobré. Do hrnku nalij kakao a na vrch dám marshmallows. Hezky se od horkého kakao rozpustí. To je vůně. A ještě, že ho budu podávat se sušenkami Oreo. Protože moje vnučka miluje kakao s Oreo. Takhle se snad podávají nápoje. Pomoc! Hoří! Uhaslo se to. To je nový recept. To jsem ho vymyslela. Tak vše je hotové a můžeš začít ochutnávat. Jo, Suzy. Nebudeme smít pouštět potně. Hurá, konečně můžu ochutnávat. Co to je? Je to cítit s páleninou. Zkusím to líznout. Fuj, to chutná hrozně. To vyhodím. Jaká mám ochutnat teďka? Moje oblíbené Oreo. Babička, víš, ráda piju kakao se sušenkami Oreo. Můžu se namočit do kaká. Změknou a rozplynou se mi v puse. Vynikající. To kakao chutná báječně. Babi, jsi fakt dobrá. Moc se mi to líbí. To je ale divná čokoládová koule. Nic takového jsem ještě nechutnala. Asi bych jí měla zajít mlékem. Páni, ona ta je. A v té kouli byl marshmallows. Páni, jde to ochutnám. Je to opravdu dobrý. To se mi líbí. Vybírám si tenhle nápoj. Jo, to já jsem ho dělala. Vyhrála jsem. To bylo jasný. No já prosím tě. Nevychloboj se. Ach, má drahá vnučko. A teď mám chuť na hranolky z McDonald's.
A já už jim, jak je udělám. Jo, to není tak těžké. Cože? Ne, to je mi nezdravé jídlo. Je lepší smrkev. Udělám nůžce zdravé mrkvové hranolky. Nakrájím mrkev na plátky se solí. To je ono. Je to k nepoznání od pravých hranolek. Ale mrkvé hranolky jsou mnohem travější. Nasiju živém psi. Fuj, babi, já to nechci, jsi si to sama. Jak je libo. Mě mrkvičky moc chutnají. Tyhle brambory bys nepraví jako hranolky. Dobrá, zkusím je si vyloupat. Tak, usíznu šupku ze všech stran. Teď si vezmu tenhle krájíš na brambory, se kterým je můžu nakrájet na rovnoměrné kousky. Tak, to je ono. Ty jsou tak krásné. A teď se musí usmažit. Budu muset použít hodně oleje. Nalejeme to tam. A zapneme na vyšší oheň. Oj, ten olej se pálí, pomoc! Co je, čí, Suzy? Vždyť ten olej ještě ani není horký. Proč dělá takový pavik? Babi, nespálo tě to? Tady bude hořet! Suzy, tak uber ten oheň. Všichni musíme učit. Já udělám speciální hranolky a bude podávat na špejly. I ten nejobyčejnější pokrm může být vynikající díky neobvyklému servírování. A je to. A teď ty spirálky napíchnu na špejly. Nádhera. Já se fakt bojím. Dám to ty hranolky. A babička, zachraň mě. Suzy, neboj se. Radši si dej mrkvičku. To ani náhodou, ne. No dobrá, babička si jí dá sama. Tak co, už se usmažili? Vypadá to, že jo? Ty jo, zvládla jsem to. Dám je do balíčku a polím kečupem. Emma se určitě zamiluje. Ach, ta mládež. Lepší, kdyby jedli mé mrkvové hranolky. Jsou plné vitamínů. Dobré a zdravé. Myslím, že už je horký. Hranolky se můžou usmažit. Bude je podávat vynikající francouzskou lanýžovou omáčkou. Hotovo. Emo, už můžeš ochutnávat. Jaký mi začít? Páni, to jsou neobvyklé hranolky. Někdy předtím jsem takové neochutnala. Namočím je do omáčky. Vypadá to výborně. Jsou tak křupavé a tak štěvnaté. Moc dobrý. Miluji tyhle hranolky. A co je tohle? Mají zvláštní oranžovou barvu. Vypadají jako hranolky. Ale chutnají jako... Fuj, to je mrkev. Blé, nesnáším mrkev. Nebudu to jíst. Páni, někdo mi dal hranolky smekáče? Hranolky s kečupem jsou dokonalou kombinací. Dám si na ně kečup a zamíchám to. Teď můžu ochutnávat. Mňam. Jsou k nerozeznání od hranolek smekáče. Vybírám si tyhle. Hurá, to jsou moje hranolky. Vyhrála jsem, dokázala jsem to. A vy jste prohráli. Líbila se vám tahle výzva? Tak si pospěšte a sledujte nás. Na kanálu Multidu na vás čekají další super výzvy, zabavné příběhy a vtipný hrdinové. Mějte se krásně, ahoj!